Ahoj, právě se připravuje natáčení Týdne žvě. Pojďte se podívat, jak to tady vlastně na tom našem stole vypadá, protože vy to vidíte krásně načančaný z té druhé strany. Takže takhle vypadá náš stůl. Tentokrát tady má Honza nějakého MacBooka, časáčky, který se musí samozřejmě narovnat. Nejdůležitější věc je tady toto dálkové ovládání, který vy nevidíte, protože to je krásně ustřižené. No, na notebookích nám tady vždycky jde nějaký seriál, abychom se nenudili. No, každý tady se musí pochlubit nějakým telefonem, že jo. Honzo, kde máš telefon? Já ho mám na stole vzadu. Dobře, a co běží tobě na Macovi? Mně tady běží zrovna e-mail, kde mě Lukáš Honek z Connectu týrá, trápí, že mám odezdat článek a já to nestíhám. Tak fajn. No, tam je naše záznamové zařízení a vedle vidíte čtecí zařízení, které ještě není připravené a to používáme při natáčení zpráv. No a když se ohnu semka, tak tady máme pracující redakci Mobilita Mobilmánie. Oni teda dělají pouze, že pracují. Tak jo, jdeme na to. Máš připravený vtip? Já mám připravený vtip, jedem a uvidíme se v neděli. Tak jo, jdeme na to.